Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Pokud byly informace o vaší platební kartě v minulosti odcizeny, ale vy si nejste jistí, jakým způsobem, kdy a kde, možná jste od 1. dubna 2017 navštívili jeden z kompromitovaných internetových e-shopů. Výzkumníci z Gemini Advisory totiž zveřejnili seznam těchto online obchodů, které byly zasaženy skupinou Keeper Magecard, a.k.a. Magecard Group 8. Ten seznam se jim podařilo sestavit po získání pří k dedikovanému serveru této skupiny, který obsahoval nejen škodlivý payload, ale i ty exfiltrovaná data ze zmíněných napadených internetových e-shopů. Více než 85 těch stránek operovalo přes Magento CMS, 5 přes WordPress a 4% přes Shopify. Ten útok probíhal ve zkratce tak, že se útočníci snažili do webových stránek vložit JavaScript, který sloužil k exfiltraci dat o platebních kartách uživatelů těch e-shopů. Zároveň se v těch e-shopech například snažili napodobovat platební brány. Výzkumníci odhadli, že si tímto způsobem mohli za ty zhruba tři roky vydělat až 7 milionů dolarů a to právě z prodeje kompromitovaných platebních. Karet. Většina těch nakažených e-shopů byla hostována v USA, následovalo Spojené království, Nizozemsko, Francie, Indie a tak dále. Nutno podotknout, že se útočníci zaměřili hlavně na provozovatele malých a středních internetových e-shopů. A to z toho důvodu, že nepředpokládali, že by měli vyhrazený tým, který se zabývá zabezpečením IT, implementací nějakých bezpečnostních záplat pro CMS, nebo že by měli zavedená opatření k detekci těchto útoků. Proto i když jste malý, střední e-shop či podnik, tak tento příklad názorně ukazuje, že i ani vy byste neměli brát kybernetickou bezpečnost na lehkou váhu. Vedle ochrany před kompromitací je pro e-shopy a samozřejmě nejen pro ně, i pro všechny ostatní webové stránky, u nich je podstatné zabezpečit přenášená data, na místě zabývat se také HTTPS, respektive zabývat se certifikáty, které umožní provozovat na daném webovém serveru TLS spojení a skrz něj tunelovat HTTP. Právě u certifikátů došlo v minulém týdnu k takové poměrně zajímavé události. Společnost Digicert, která patří mezi největší certifikační autority na světě, se nechala slyšet, že bude muset revokovat okolo 50 tisíc certifikátů spadajících do nejvyšší úrovně zabezpečení Extended Validation a musela tak učinit už na konci minulého týdne. Ten časový rozsah, který k tomu měla, čili pouze pět dní od ohlášení do revokace těch certifikátů, byl daný ne tím, že by se jednalo o nějaký velký únik, nebo že by byly vydané certifikáty špatně a někdo je zneužíval. Je to dané standardy, které v rámci komunity certifikačních autorit platí. Proč byla společnost DigiCert nucená přistoupit k té revokaci tak velkého počtu velmi důvěryhodných certifikátů, nebo certifikátů, které jsou považované za vysoce důvěrné, čili těch z Extended Validation. Došlo k tomu proto, že některé mezilehlé certifikační autority, které jsou certifikované Digicertem, nebyly zahrnuty do posledního Extended Validation Auditu, který garantuje, že ty certifikační autority a jejich servery splňují dostatečné podmínky proto, aby mohly tyhle ty vysoce bezpečnostní certifikáty vydávat. Čili nedošlo k žádné kompromitaci dat, nikdo ty certifikáty nezneužívá, ale protože procesně nebyl dotržený, ten postup, který by dotržený dodržený, měl, tak všechny certifikáty, které byly vydané, aniž by ty certifikační autority byly prověřené, musí být zrušeny. Doporučení pro vás: pokud používáte certifikáty od Digicertu, respektive od některé z těch mezilehlých autorit, mezi kterými kromě Digicert Global je taky Thought nebo GeoTrust, tak se pro jistotu podívejte, jestli ten váš certifikát nebyl mezi těmi revokovanými. Samozřejmě platí to pouze pro Extended Validation certifikáty. Celá tahle aféra velmi hezky ukazuje, že tak jak bezpečnostní komunita tvrdí už delší dobu, Extended Validation certifikáty rozhodně nejsou tím zlatým standardem, který by garantoval bezpečnost a jejich použití tak nemusí být nutně to, k čemu bychom měli směřovat ani pro vysoce bezpečné stránky. A když jsme u společnosti DigiCert, která sídlí ve Spojených státech, chviličku v tomhletom koutku světa ještě zůstaneme. Donald Trump se totiž při rozhovoru pro Washington Post e, přiznal nebo oficiálně potvrdil konečně, že Spojené státy provedly v roce 2018 kybernetický útok proti Rusku, nebo tedy konkrétně proti Ruské agentuře pro výzkum internetu. E, to je instituce, která je považována za ústřední článek ruských dezinformačních operací. E, USA totiž tuto instituci vyní z toho, že měla podíl na zásahu do prezidentských voleb USA v roce 2016 a následně také do kongresových voleb v roce 2018. The Washington Post psal o údajném americkém kybernetickém útoku proti Rusku už v říjnu 2018, ale do tohoto rozhovoru to nikdo oficiálně nepotvrdil a jednalo se pouze o spekulace. V tom samém rozhovoru prezident Trump také uvedl, že tento útok byl součástí širší americké politiky pro konfrontování s Ruskem. Uvidíme, jak se situace dál vyvine a budeme vás informovat. Kybernetické útoky samozřejmě nepáchají jenom národní státy. V minulém týdnu se začaly poměrně silně stupňovat útoky na využívání několika zranitelností, které byly publikované buď v tom minulém týdnu nebo v tom týdnu předchozím. Těmi zřejmě nejpodstatnějšími byly útoky na systémy od společnosti F5, které slouží jako load balancery nebo web aplikační firewally. Obecně většinou stojí před větším počtem webových serverů a poskytují jim nějaké služby z pohledu rozložení zátěže nebo ochrany před útoky. 1. července byla v těchto systémech publikovaná zranitelnost, která umožňuje útočníkovi, pokud má přístup k administrátorskému rozhraní, nemusí k němu mít ani autentizační údaje, stačí pouze přístup síť, může v podstatě tenhle ten systém plně ovládat, převzít nad ním kontrolu. Díky bohu, většina organizací, pokud tyhle systémy používá, nemá to administratorské rozhraní otevřené do internetu. Jedná se o normální dobrou bezpečnostní praxi, ale bohužel spousta organizací ji nedodržuje. Takže ještě o víkendu bylo celosvětově do internetu vidět, přes 2800 zranitelných systémů F5, které mohly být a s vysokou pravděpodobností byly kompromitovány. Na internet totiž v minulém týdnu vyběhlo několik proof of concept exploit kódů, takže i skriptky CryptKiddies i méně schopní útočníci byli schopní takový kód vzít a používat pro vlastní škodlivé aktivity. Jednalo se o poměrně citelný nárůst v útocích který byl detekovatelný na spoustě potů a jedná se s vysokou pravděpodobností o něco, co bude mít do hru ještě do mnoha budoucích týdnů a měsíců. Protože v momentě, kdy kompromituje útočník, load balancer nebo webový aplikační firewall, má jednak přístup částečně k vnitřní síti, ale zejména získává přístup soukromým klíčům, které jsou spojené s certifikáty, které jsou hostované na těchto systémech a díky tomu je zpravidla schopný vydávat své servery za legitimní servery té kompromitované organizace. Zranitelnost z CVE 2020-5902, kterou útočníci při těch útocích na F5 systémy zneužívali, už je záplatovaná, respektive je pro ní k dispozici záplata i workaround Útoky na systémy F5 nebyly pochopitelně v tom minulém týdnu jediné, které stojí za zmínku. Útočníci začali totiž poměrně citelně cílit i na systémy Citrix, konkrétně na jejich brány, ADC, Gatewaye nebo jiné systémy. V nich totiž Citrix na začátku týdne publikoval celkem 11 zranitelností, z nichž některé už byly. Já nechci říkat opravené, ale u některých už byla implementovaná nějaká opatření, která bránila jejich kompletnímu zneužití, u některých tomu tak nebylo. A útočníci, po té, co se na internetu objevily dva kousky exploit kódů, je začali poměrně široce využívat a skenovat internet a hledat ty zranitelné systémy. Tak jako v případě F5 systému, pokud používáte v rámci vaší organizace Citrix systém, konkrétně ADC, Gateway nebo sd One Optimizer, doporučení ověřte, že ty systémy jsou pečované. Podobně byste měli postupovat i pokud v rámci organizace používáte Zoom for Windows, respektive pokud používáte Zoom for Windows klienta na systémech s Windows 7 nebo staršími. Právě v tomhle klientu se totiž v minulém týdnu podařilo objevit remote code execution zranitelnost, čili takový ten pomyslný zlatý grál, na který všichni útočníci čekají. Naštěstí týkal se, jak jsme zmínili, pouze toho klientu na systémech s Windows 7 a staršími operačními systémy. Pro zneužití musel útočník pouze vytvořit specifický Call a přinutit oběť nebo přimět oběť k tomu, aby si zapnula video. V tu chvíli mohl získat plnou kontrolu nad počítačem té oběti. Jedná se bez pochyby o závažnou zranitelnost. Zoom už na ní vydal záplaty, Zoom pečuje poměrně pravidelně. Čili i pokud používáte ve svých organizacích přeci jenom klienta na starších systémech Windows, tato zranitelnost by pro vás snad neměla představovat větší hrozbu. Měla by se záplatovat zcela automaticky. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, dámy a pánové, je krátká zmínka o Alev Security Reportu, naší výroční zprávě o stavu bezpečnosti v rámci České republiky a mimo ní z pohledu kybernetických hrozeb. My jsme ten náš letošní report vydali již čtvrt roku zpátky a měli jste možnost stáhnout si ho po vyplnění krátkého registračního formuláře zcela zdarma. Vzhledem k tomu, že nám uplynula ta čtvrtletní hranice, jsme ten report publikovali zcela volně, takže nyní už si ho můžete stáhnout, aniž byste cokoliv vyplňovali, čili i pokud jste nám nechtěli dávat své informace, svůj e-mail, teď už si ho můžete prohlédnout také. To je od nás pro dnešek všechno. Děkujeme, že jste se k nám připojili a pokud se vám náš security k slíbí, prosíme, lajkujte ho, sdílejte ho a příště se s vámi budeme těšit na viděnou. Na slyšenou.